Máme tady už druhý příklad v řadě, který se zabývá anorganickým názvoslovím. Máme za úkol zjistit, která z možností nepatří mezi deriváty kyseliny uhličité. Ony na první pohled, drtivá většina z nich patří nebo vypadá jako organické kyseliny nebo deriváty nějakých organických kyselin, to znamená, jsou i takovým způsobem rozepsány, nicméně my máme otestovat, jestli nepatří mezi deriváty anorganické kyseliny uhličité. Při tom testu asi nebudete mít čas rozkreslit si čtyři kyseliny uhličité a ukázat si na ní ty deriváty, tak jak to budu dělat teďka já. Nicméně doporučil bych určitě uvědomit si, co je to kyselina uhličitá, H2CO3, případně rozepsat si její strukturu, to vám tolik času totiž nezabere, a zkusit si tuto kyselinu uhličitou rozepsat takovým způsobem, jako je rozepisujeme organické kyseliny. To znamená, doprostřed patří centrální atom, na levou stranu dávám jeden kyslík s kyselým vodíkem, to znamená, toto je kyslík vázaný jednou jednoduchou vazbou k uhlíku a k němu je přivázaný kyselý vodík. Následně se píše karbonylový kyslík nebo kyslík na karbonylovém uhlíku a pak zase ten kyslík s kyselým vodíkem. Když si představím třeba kyselinu octovou, tak ta se vždycky píše takovýmto způsobem. To znamená, toto je ten kyslík vázaný dvojnou vazbou, karbonylový kyslík a následně vedle něj se potom píše kyslík s kyselým vodíkem. To znamená, toto není nic složitého, co by pro vás mělo být šokem. Následně je třeba si uvědomit, jaké já tady mám deriváty. Mám tady nějaký derivát chloru, derivát s metylem, derivát s NH2 skupinou a další deriváty s metylem. No já si musím uvědomit, jakým způsobem se mi substituují jednotlivé atomy právě s těmi kyselinami, nebo u těch kyselin. Chlorid jako takový má oxidační číslo -1. V anorganice můžeme u kyseliny uhličité nahradit tím pádem pouze celou OH skupinu, aby mi seděly ty náboje, protože hydroxidová skupina má záporný náboj, to znamená, že celou tu hydroxidovou skupinu musím nahradit tím chloridem. Kdybych nahradil pouze vodíkový kation, tak mi tam rázem nesedí elektronegativity a nesedí mi oxidační čísla těch jednotlivých prvků, protože kdybych tady dokreslil chloridový anion, chlor je elektronegativnější nebo méně elektronegativnější než kyslík. No, méně elektronegativnější, to znamená, že by mi vznikalo kladné oxidační číslo na chloru, to znamená, že to je nesmysl. Tím pádem musím celou OH skupinu nahradit chlorem. Tím pádem jsem nahradil celou OH skupinu chlorem, což samozřejmě ještě mi nestačí k tomu prvnímu vzorci. Nicméně nahradím-li i tu druhou skupinu chlorem, tak nahrazuju takto a už rázem mám stejný vzorec, který by mi vyšel za A. To znamená, COCl2 je chlorid kyseliny uhličité a jedná se o funkční derivát kyseliny uhličité. Za B tady potom máme CH3, COO, CH3. Tady máme metyl jako takový, metylová skupina má celkový součet oxidačních čísel +1, že ano? A tím pádem tady nastává ta opačná situace a budeme nahrazovat metylovou skupinou jenom ten vodík, nikoli celou tu OH skupinu. Protože když já si zase rozkreslím tu situaci a vyměnil bych celou OH skupinu, už jenom takto, tady by byla OH skupina, vyměnil bych celou OH skupinu tímto způsobem, tak mi rázem zase nesedí elektronegativity a oxidační čísla. To znamená, že v tomto případě nahrazuju pouze ten vodík v obou případech a tím pádem, když bych si to zase nějakým způsobem rozepsal, já jsem to smazal, takže ten vzorec vypadá takto. Nahrazím jeden vodík, CH3, nahradím druhý vodík, CH3 a rázem jsem dostal ten vzorec, který mám za B, to znamená, tento derivát je derivát, který určitě
je odvozen od kyseliny uhličité. Za C tady mám trošku problém, no možná ne problém, důležité uvědomit si, co tady substituju NH2 skupinu, která se v anorganice substituuje pouze jedním způsobem, nicméně tady se nás očividně snaží zmást tou organikou a v organice můžu NH2 skupinou nahradit buď to třeba, když si to takto rozepíšu, tu odstovku, tady můžu nahradit jenom ten vodík NH2 skupinou, ale zároveň můžu nahradit celou OH skupinu. To znamená, tady mi vznikají nějaké aminokyseliny a tady mi vznikají amidy těch kyselin. Vzhledem k tomu, že u kyseliny uhličité nemám možnost nahrazení vodíku na uhlovodíkovém řetězci, ale mám tady pouze vodíky na kyslících a v tu chvíli, když bych položil vedle sebe kyslík a spojil jej dusíkem, tak by mi zase nesedily elektronegativity, to znamená, že já musím navázat dusík na přímo uhlík a tím pádem mi vznikají amidy těchto kyselin. Když si to zase rozepíšu, HO, CO, OH, nahrazuju jednu OH skupinou NH2, takže zase jsem dostal vzorec, který je očividně derivátem kyseliny uhličité. A naposled tady máme za D, což je vzorec nápadně podobný za B a už asi tušíme, kde bude ten problém, protože když si tady rozkreslíme ten vzorec OH, máme tady HOCOOH a kyselinu uhličitou, tady jsme nahradili COOCH3, tady jsme nahradili pouze ten vodík CH3 skupinou, to znamená takto. To je stejné jako v případě za B, nicméně pokud si všimneme zde, tady došlo k nahrazení celé OH skupiny tou CH3 skupinou. To znamená, že jsme provedli něco, co není možné a takový derivát neexistuje. Jelikož nedošlo v podstatě k nahrazení OH skupiny CH3 skupinou, nicméně ta původní kyselina vypadá takovýmto způsobem. To znamená, je to ta zmíněná octová kyselina, ve které došlo k substituci vodíkového kyselého jontu za CH3 skupinu. To znamená, tento derivát nepatří mezi deriváty kyseliny uhličité, patří mezi deriváty kyseliny octové. To znamená, takovýmto způsobem je třeba rozkreslit si vždycky jednu molekulu kyseliny uhličité, umět si napsat její sumární vzorec, umět si rozepsat ji jako organickou kyselinu, protože očividně se nás tady snaží zmást právě těmi organickými kyselinami a zkoušet si vyměňovat jednotlivé substituenty. Musím samozřejmě vědět, které substituenty a jak vyměňovat, jestli můžu vyměnit celý substituent za celou OH skupinu nebo pouze za vodíkový kation.